Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obojedni a nerozhodnutí a mám tu další díl z Arku a tentokrát se jdu pustit do, no, do toho tamování toho Plesia. Tentokrát už mám dole připravenou, jak se ji nadává, tamovačku. Hej, tam je Plesio nějaký. Moment. To je ta 95 nebo ta 10, jak jsem tady minule potkal dva. Tak mě to třeba neukazuj, no, je to jedno, je ta 10. A mi 95, dobrý. Já si ještě potřebuji něco přichystat, já jsem si tady vyrobil... Ježiš, jsem z toho lekl, co to je moje... Je moje ta tamovačka, dobrý, dobrý, v klidu. Tak, rychle dolů, doufám, že Plesio už hodný půl mě teď ještě nepůjde, protože teď to, tu desítku ještě budu muset asi zabít, nebo já nevím. Tak. Tímhle s tím bych měl být schopný otevřít a zavřít dveře. Výborně, výborně, funguje to. Akorát, že já nevím, jestli se sem stihne Plesio ještě vejít. Necháme dveře otevřený takhle. Já když budu proplouvat, tak tyhle zavřu. Obepluju to takhle a do těchhle drbnu taky. Wow, já jsem se olekl. To je který? Je to desítka. Kurník. Po toho zájem nemám ještě. Wow, co to dělá ten šnek? Ha, dostal jsem zajímavý nápad. Oh, žmarja, tam je takový to malý hnusný. Žmarja, to snad není pravda. Co tady chce? Dobrý, zbavíme se té desítky napřed, akorát, že já teda nevím, co budu dělat s tím... S tím mrňousem tam. Dávám pěkný rány, že? S ním. Ale toho mrňou se teda dole se bojím, toho štíráka. Porazíme tu desítku. A dotáhneme si sem tu velkou tu 95 teda. Plesia. A zkusíme to, no, uvidíme. Zavřem to, pak bych se vrátil pro zbraně. Mohl bych zkusit toho malého prvíta, když tak uspat z vejšky. Mně nepřijde, že by dokázal vyplavat nahoru. Přijde, že to plave jenom pod ně. Bohužel ta mouvačka není na dně, no. Aby mi pak... Tak, výborně. Plesio je mrtvej. Já tady mám tu... Otevři. Tak, dobrý. Máme otevřeno a... Je ten malý mrňous, co uspává. On nemůže vyplavat nahoru, že ne? Ale tamhle. Počkej, počkej, zkusíme chvilku tady. Počkej, jde nahoru? Prd vidím pod sebe. Ne, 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 drží se u dna, že jo? Mám ho zkusit zabít? Tak on uspí docela zahodně. Pryč, pryč, pryč. Tak co, on ji nestihl kousnout, že ne? Ne. Už jsem se z toho Plesia lekl. Výborný, to by šlo docela. Si vezmu do ruky tohle a on má... Má hodně málo životů. Zkusíme ho dorazit. Kde je? Tamhle. Wow! Tak, už mě otorporoval, ale nevypadá to, že bychom usínali. Teď se schováme. No, to vypadá v pohodě. Tam jsou ty divný ty. Tak, kde je tamhle? Já myslím, že my už ho dvakrát kousneme i po něm. Dobrý, tak to podruhé se mi nepovedlo do něho kousnout. Tak zkusím ještě jedno kolečko. Kurňa, já to tady nechci. Protože mě to tady musí kazit, tu hru. Je po něm? Není, jak to? Ahoj, teď natáčím, takže nezdravím. Kde je? A je to, nádhera, výborný. To by bylo. Tak, já si přehodím na tu... Už se zlekl. Tak dobře. Uděláme to jinak, já se tady budu akorát furt lekat. Tak, uklízen a... My si dáme zase útok. Kde to je? Poškození? Parádní, parádní poškození. Tak. Já mám teďka relativně chvilku čas, takže já mu tady... Doplním životy.
Když mu budu cpat primy, ty taky healuju, ale nevím, jestli tak dobře, jako když cpu to maso, že? Jo no. Jim letovali trochu líp, takže abych se trošičku dohýloval. Mám tady náhradní sebou to, jak vidíte, náhradní potapický ten. Tak kdyby mě došel vzduch, tak jsem v pohodě relativně, protože tady budeme asi dlouho. Tak. A my jdeme najít toho Plesia teda. Jdem si ho sem dotáhnout. No tak to bude teda ještě horor. Počkej, toto ještě zatím neotváraj. Prosím tě. Tak, hledáme Plesiosaura. Měla by tady být už teoreticky jenom ta 95. Je delfín, to není. Dobrý, dobrý, dobrý. Všechno v pohodě, tak. Teď potřebuji rychle klesat, protože on jde po mně. Kde je? Kde je? On už po mně nende? Co to bylo? To bylo mluvit co, že jenom? Dobrý, dobrý, já jsem se zlekl. Kurňa, žralok nám to tady bekazí. To není pravda, kde kam zmizel ten Plesio, by mě zajímalo, ale. Kurník, to je zas den. Megalodon 40, jdem si ho podat, trošku covnek, aby se sem nepřiplet náhodou ten Plesio do toho a zkusíme pro toho Plesia se vrátit ještě jednou. Musí vidět, tak pojď, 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 Megalodone. Ty se běž divit, jak já jsem obratnej tady s tímhle. Pojď, to trávám jak noviny. Aha, už krvácíš, co? Aha, myslel jsi, že mě půjdeš po vocese, ale to se spletl, protože po co se ti jdu já. Kamaráde vůbec neví, vůbec neví. Podívejte se na to. Pak kdo je král tady vod? Ha! Tak jo, dobrý, jdeme najít toho Plesiosaura znova. Kde je? Kam zdrhl? Tam je, proč je tak pryč? Pod ty sem, ti povídám. Spodu nic, žádnej mosa nebo tak náhodou. Dobře, dobře, dobře. Plaveme, plaveme. Hej, pojď, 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 puťa, puťa. Tak, nachystáme si tady tu gunu. On je stále za mnou, to je dobře, protože já to potřebuji všechno tady dobře načasovat. Já musím být správně daleko, abych všechno dokázal zavřít. No pojď, no pojď. Ha, je tam. No tak to jsme úplně kruto přísený. Tak teď čumíte, co? Ha, prej, že se bojím vody, kdo to řek? Můžu střílet z toho? Nemůžu. Já se bojím zesednout upřímně. Proč nemůžu střílet? Můžu vůbec střílet pod vodou? Jestli ne, tak je to zase fail, kur nějak něco. Já nemůžu střílet pod vodou. A čím ho jako teď asi uspím? Dobře. Ha, tak se mi smějete, že teď. Nevadí, nevadí, vůbec to nevadí. On tam zůstane u toho uzavřený. A já se vrátím pro kuš. Zkuším musí jít přece střílet i pod vodu. Kurník, na to asi jsou potřeba nějaké šipky. Já vím, že jako tady ve hře jsou, ale to se vyrábí z něčeho, co já určitě nemám, pokud vím. Takže jsem se na to vykašlal a myslel jsem, že to půjde tady tou pistolí. Nevadí, necháme tady otvorený, protože nevím, proč jsem neřekl otevřený. Je fuk. A hop, já si tady zhodím tyhle z ty věci. Boha jeho. Co zkusí střílet ze břehu, ta šipka poletí, ne? Nemám lepší kuž než tohle. To bude trvat věčnost. Ach jo. Tak, jdem si vyzkoušet, že můžu střílet z kuší pod vodou, jo? Pozor. Jasně, že můžu. Vždycky jsem střílel pod vodou z kuši, no, když jsem v minulosti uspával žraloky nebo takhle. Tak, to by bylo. Já si tady po cestě vycraftím. Já nevím, kolik budu potřebovat toho, takže moment. Ještě uděláme jednu věc. Výroba. Normál šípy, kde jsou. Je být slepý. Tady. Nastavíme jich tam 200. Ono se nic nestane. Něco nemám. Dobrý, nevadí, v pohodě.
Nastavíme 200 tohohle. Počkej, až on to dokrafti, protože on by mě nevzal ty. Já jsem si... Jsem si měl vzít narkotika prostě jednoduše. Můžu střílet z něho? Doufám, že jo, protože to by dost ušetřilo práci. Tak, tuhle pistol si sebou nechám. On to tady jakž takž dokraftí. Já vezmu ještě další narkotiks. Co, než to dokraftí, tak mi... Co ty tady máš hlavu? Kde? Kurňa. Jo, tam je hlava, tam je vocas. Nějak zalezlej pod vozemí, ne? Moje mládě, ale je nějaký bugnutý pod texturou trošičku. No, to nevadí. Tak, onem, onem, utíkej, utíkej. Já si vezmu takhle narkotika a ještě si rovnou teda, když už jsou tady, vycraftím spotřební jídlo a potřebujeme 12 rexe, takže hledejte rex. Titan boje, Karno, já jsem si jistý, že nahoře není. Parasaur, Ptero, Spino, Pulmino, Brontosarko, Rex. Výborně, takže tohohle potřebuju 12. Takhle to jsem přesunul, všechno přesunul, výborně. Je to tak, 12 vycraftí. A já si to sebou brát nebudu, počkáme, až ho uspíme a on chvilku ho necháme hladovat. Dobrý, dobrý, on už se odbugnul, už je vidět vocas. Tak. Op, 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 op. A ono začíná mlha nebo něco takového, no to snad není možný. Já na tohle mám fakt smůlu, že? Tady na takový blbosti. Tak, já tady kliknu Ačko ještě u tohle. Dáme radši dvě Ačka a jdeme pod vodu. Pod vodou zase ta mlha asi očividně není až tak hrozná. Já jenom ještě vyzkouším, že můžu... Výborně, můžu střílet i takhle. Tak, schováme, protože to nemá teď cenu mít. Počkej, počkej, já bych netrefil. Potřebujeme někde plavat. No, já netrefil. Počkej, tam jsou meduzy, tam už určitě ne. Tu zkusíme jít. Hej, já nic nevidím. Absolutně nic nevidím. To je nefér tohleto. Wow, to už jsme tady. Dobře, dobře, dobře. Dobře, hro, rozumím ti. Počkej, on má v sobě... Jo, on je takový červený, dobrý. Výborný, jde to. Já bych trošku podsouval, ať mu můžu střílet takhle na tohle. Oh, on se mele. Už toho? Dobrý, dobrý, hitujem ho, paráda. Budeme střílet jak vozávod, já to tady prostě budu jenom držet a on bude kraftit nový, takže tamto puškou by mělo stačit zhruba nějakých, myslím, 25 nebo 30 výstřelů. Tady to kuší to bude asi odhaduju víc. Já doufám, že jsme to tady v okolí vyzabíjeli pořádně, protože já fakt bych nerad tady, aby došli nějaký meduzi a zabili mě. Ty v okolí žádný nebyli, tak snad to bude v pohodě. Jednou za čas se musíme rozhlížet tady. Já nevidím za sebe z toho sarka, no to je nepohodlné. Jo, kam leze? Leze úplně pod to. Doufám, že se mi neprobugneš, ty jo, já bych byl naštvaný fakt. Hej, já jsem tě netrefil kvůli tomu, jak seš pod tím. Zatím to je docela pohoda. Natáčím, natáčím, dobrý, já už jsem se trošku bál. Ty jo, se mi to nějak zaseklo. Dobrý, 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 všechno páje. Jsem ho nějak netrefil. Je ta hudba děsivá prostě, takže člověk neví, jestli tady za ním něco se neplíží. To je takový děsivý, úplně moc děsivý. Já budu mít prostě plesy a... Jo, stavit to tady, to taky byla docela zábava, no. To vám teda řekl, no. Protože samozřejmě, že ten Sarko zas tak neunese, jak jsem to sem tahal všechno po částech. Naštěstí tady nic moc nebylo, no. Tady se docela dobře to... Tady zavazel jeden akorát ten, musel jsem pokácet, jak se mu říká. Ne úl, takovej ten černý úl, ropu. Jedna ropa, takže tady prakticky až na tu ropu nic neblokuje. Hele, výborně, už mizí mlha. Což je docela fajn. Tak dělej, už usni, ty, já už jsem do tebe nastřílel snad. Pade šípu, ne? Je potřeba lepší kuš. Potřebuji něco zehnat, co můžu používat pod vodou, no. Bych chtěl tu pušku, ale... Já si musím podívat harpunu, nějak používat by mělo jít. Počkej, možná tady ty šipky jdou dávat tady do harpuny, musím si to zjistit. Co to tady je na podvodní uspávání. Co možná měl udělat před videem. Hej, hej, už zdrav. Nice. Nice.
už brzo usne, už brzo, a klidek. Žádný zpívání tady, jo? Počkej, spí nebo? Zdrhá. Já nevím. Jak tu poznám? Dobře, ještě se hýbe, takže... Rozumím. Ještě musím střílet chvíli. Už? Ne, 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 covej, covej, covej. Dobře, tak to uděláme takhle. Ještě se hýbe furt. Já nevím, jak to poznám, že už usl. Klesne na dno aspoň nebo něco. Ještě asi nespí podle toho, ale... To by tam bylo to, ne? Jakože už ho tamuju. Vidět. Je, ale už si mě nevšímá. Už do něj asi střílel, ale on už asi hajá. Jo, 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 bylo tam teďka vidět to. Čekaj, kde to bylo? No krásně už spinká, výborný. Trošku jsme ho nahitovali, bohužel to. A i po spaní, což není úplně ideální věc. Tak, kam já parknu? Sarka bych mohl vždycky to... Vem ho parkovat i z té strany. Tady to vypadá, že by nic nemělo přijít a přesto jen tak asi se nic nedostane, ne? Čekaj, já mám kleslou tu. Výdrž. Takhle doplníme výdrž. Ona se mě nedoplňuje pod vodou, ani když sedím na tom zvířeti, no. Já jsem si to myslel. Proto jsem byl aspoň takhle předpři... Oh, já jsem se lékl, tam to zasvítilo červeně a myslím, že něco plave velkýho. Prčíc, nemám rád vodu. Jdem ho omrknout, no. Čekaj, tím bych měl projít. Normální doorframe. Tyjo, já mám plesia skoro už. Tak jo, dámy a pánové, tohle vyšlo zatím na výbornou. Ty šneky asi nějak jsme vyplašili nebo něco, protože ti zmizeli. To je dobře, oni vypouštějí nějaký zelený hnus, takže těm se radši zatím budu vyhýbat, dokud mě někdo nenapíše, jestli se jich mám bát nebo ne. S těma štírákama mě někdo tady už poradil, myslím, že víc lidí. Ty uspávají docela brutálně, já už jsem si to sám četl pak nakonec na Wiki, ale i tak jsem moc rád, že mi to lidi poradili, že jeden třeba na ně je dost dobrý jít s tým divným velkým tým. Ano, jak se mu nadává, ale víte, co myslím. Tu tamovačku asi tady nechám a kdyby někdo na tomto serveru potřeboval ji třeba využít, jakože tady poblíž, tak není problém se mnou domluvit, odemču dveře a může používat každý, jakože když bude chtít. Má bobek, tam nemá vajíčko, dobře. Víška, ještě sundáme tohle. To bylo něco, tak. Vychází to všechno zatím docela v pohodě, já se tady uklidím věci. Já nevím, proč jsem se neuklidil šipku, když jsem to... Ale máme dost tady těch. Já nevím, z čeho jsem vzal toto. Dáme to sem, necháme to tady, je to k ničemu. Tak. A i toto přesunu. Tak, to už nepotřebuju a já si tady vezmu ty kyble. Počkat, já se tady podívám do aplikace, protože ono asi nemá cenu. Ještě se na něho zandem podívat, ale zhruba je teďka 17.34 a já ho těma kyblama budu dělat 23 minut, takže já bych ho rád 20 minut nechal hladovat. Takže 14.50 bych za ně měl jít, no, za 20 minut. Uděláme 40-minutový video, těžko, že? Těžko. Tyjo, tak to je krása, no. Tohle jsem hledal a jdeme ještě jednou pod vodu. Já si to tam všechno nachystám, ať to tam pak jenom nemusím brát sebou to a být v nebezpečí. Já jsem si vykraftil gatě, já teďka nevím, jestli na ten event jsem dal všechny 4 části na toho. Mě tak napadá, proč já tady mám otevřený dveře.
Když já stejně můžu jezdit přes vrch. Tady s tím Sarkem. Tak, já vím, že musím tady od těchhle kamenů jít přesně dolů. Od těchhle kamenů. A dolů přijdu. Oh, Piranha, dobrý, já jsem se jenom lekl v klidu, ale. Piranha o mě nepůjde, ne? To neplave tak rychle, jaká. Stěžené. Já bych ho rád, nerad sem dotáhnul, víte co, jakýkoliv zvíře. Byla by škoda tady jakože... Nahoře plavou nějaké rybky, podle vzhledu. Ale vypadá to tady docela safety. Teď teoreticky můžu dělat více podlažní tu tamovačku, nebo já nevím, no. Můžeme tady pak udělat nějaký barák poblíž. Já bych tady chtěl mít, to je dobrý prostor, já bych si tady postavil toho víc. Tady si to asi tak nějak zaberu. Já bych rád věděl, kdyby šli nějak posunout ty hranice, já bych to tady chtěl trošku zabrat větší pozemek. Kdyby šel zvětšit ten svět, nějakým příkazem jakože v textáku v tom. To bych byl strašně šťastný. Tak. Já si tady plácnu bedničku, dáme ji třeba sem, to je jedno. A do ní si dáme tady tohle, protože... Tak, rychle zpátky na Sarka, já jsem nerad jakoby ze zvířete zesedlej další dobu. No a on teďka 20 minut musí hladovat, aby to bylo v pohodě. Takže já ho nechám hladovat. Kurně, na Plesia, musíme se podívat po sedlo, jo, sedlo si vycraftíme, ještě si ho sem dovezeme. To je dobrý nápad, máte pravdu, to jsem si měl udělat už když jsem byl u sebe doma, ale to nevadí. Na všechno je čas. Já jsem tak rád, že se nám to povedlo, teda mně se to povedlo, vy se jenom díváte, ale... Ta podpora, ta já úplně cítil. Má tady spousta diváků, co se teďka dívala, tak úplně tu podporu jsem vnímal a jenom díky ní jsem to zvládnul. Tak, my to tady přelezeme. Já to tam musím nějak zadělat. Mě to tam vadí, já to tak nechci. Dobrý. On má level, tak já mu to zaznaru tady do toho. Zkontrolujeme, co tady takhle má. On tady má nějaký ryby, maso, tohle to si vezmu. A jinak to tady trošičku proluftujeme, ať tady není nepořádek u sebe, zase nemá. Tohle já si taky vezmu a tohle ještě zahodím. Kůže poberu, i když už jsem zase zapomněl, kam ji dávám. Počkat. Zase ten odsaz není vidět. Tak. Někdo mi v komentářích radil, že bych si měl stříhat tady knír a že i když jsou holka, tak to prejde. Chvíle tichá na zamyšlenou. Ženská knír, to jako... On se mi směje, on jako tvrdí, že jsem nějaká vošklivá ženská s knírkem, nebo jak to myslel? Já úplně nevím, jestli jako se nemám urazit teďka. Sprosták nějaký. Nepohodě, děkuju, já to vyzkouším. Já si samozřejmě dělám teď srandu, že sprosták, jo? V klidu. Tak, oprava. To je humor, kdyby někdo nevěděl, jo? To, o co se tady pokouším. Vybavit. A já to chci vidět, je tam možnost někde kníra? Šmikej. A je účes, takže já ho stáhnu. A já tady teda jako fakt žádný knír nevidím, tak já potvrdím délku vlasu. Ještě jednou se podíváme, a on něco říkal, že knír, ale tady jsou všude otazníky, tady už nic víc není, že by šlo ostří. A délka vlasu, barva vlasu. Počkej, tady jsou, aha, tu se dá od... tady se to dá překliknout, pozor. Pozor. No fakt, že jo. Kurník, tak ti moc děkuji, hej, výborný. To hodně pomohl, ne? Fakt jako dík. Tak, určitě vás zajímá, co moje zvířata, takže než on tam vyhledává, já tady mám svý kvecala. 44%, oh, želý vajíčko, ty skoro nesnáší ho vůbec potvary. Pozbíráme vajíčka, někdo mi radil mod na nějaký kolekt egg nebo tak něco. Kašu na to, to tam dávat asi nebudu, už se mi nechce tady moc s modama strašit a tak. Tak, jsem uklikl se, pak to nemají zařve. Ale mám svýho samca dalšího, tady jsou moji kvecelové. Mimochodem tento miminko přebralo staty až na útok a na staminu, když se podíváme. Stamina damage má po té matce, ale jinak to má po otci, životy a hmotnost. A ty jsou pro mě nejdůležitější. Takže toto bude výborná samička na to, abych ukřížil s tím samcem ještě potom. A třeba se povede i ta stamina a pak už na útoku mi u toho lekvecela zatím nezáleží. Pak budu pokračovat dál s křížením a uvidíme. Pak si budu moct udělat bojový okvecela, budu si moct vyrobit třeba kvecela na nošení, kvecela ze staminou na nošení,
zvířat a takhle si to trošku rozdělím, až budu mít, a taky budu moct rozdávat dobrý kvecalý vajíčka. Každopádně, tohle já nechci. Každopádně my jsme říkali, že se podíváme na to plesí osedlo, takže jdeme na to. Kurně, ten parasaur mě štve, co tady zase máš v blízkosti? Támhle, vždy, tam ty ještě kytky nevyrostly, jasně. Mě to tady zavazí totiž vždycky hrozně. Tak. Pan plesí, ještě s měkkým. Na něho je sedlo s platformou. Tak samozřejmě, že chce. Já už nemám engramy, já mám 200. Já něco s těma engramama musím udělat, protože já jsem sám. Co a na to potřebuje mít tohle odemklý? No tak já jsem bez engramu, já se budu muset resetnout a odnaučit se nějaký blbosti, no. Nedá se nic dělat. Tak. Hledejte sedlo na... na plesia. Tak, já jsem byl na Pereli docela, cement pasty jsem... Ježiš, to vám musím ukázat. Železo jsem taky byl a vlákna všeho ostatního je dost, takže... vykraftíme, výborný. Já vám něco musím ukázat, to určitě už aj teďka tam bude mraky to. Jsem si tady totiž udělal tohle, já jsem totiž přišel na to, dívejte, to je S plusková věc, jo. Já to tady trošku povysvětluju, takže tady máme... Začneme od začátku, jo, tady máme Sheep Herdra. Na to potřebujete, to je organický polymer na vykraftění a jinak už je vlákno pohoda. Ten dělá to, že za vás stříhá ovečky, takže je prostě stačí mít někde v blízkosti. Máte ho tady a krmí se buď masem, anebo potřebuje tag generátor. Já jsem stejně říkal, slíbil, že bych udělal samostatně takhle video, tak já to prsknu sem, zatím bude plesio aspoň hledovat. Já tag generátor nemám, takže ho krmí masem. Výhoda je, že to maso se u něho kazí něco přes den. Což je ještě lepší než v ledničce, takže já ho používám, jak je vidět, jako zásobárnu masa. A pak prostě jenom z něho maso přetáhnu jednou za čas semka. Dobré. A teď se nepřesouvá, teď jsem jenom restaknul, aby se nekazilo tolik. No a on za vás stříhá ty. Když se podíváme úplně dolů. A máme vlnu. Dělá to automaticky za vás. Dál tu máme na Ninku, z toho to bude složitější. Jo, krmíte buď tag generátorem, nebo tímhle. Co ona umí? Takže když máte mládě, a ještě je pod 10%, ukaž. Tohle už má nad 10. Tak vlastně ho musíte krmit z ruky, že mu musíte ručně dávat maso do inventáře, tam je vajíčko, ale na to kašlem. No, když dáte maso k ní, tak ona to dělá za vás. Tady se můžete podívat na range, takže musíte to mít samozřejmě v té kopuli toho range a... ona to krmí za vás, můžete tam dát i třeba mayo berries, takže klidně ankyla nebo mamuty mláďata bude krmit za vás prostě, nemusíte to dělat. Já už teďka tady nic takového mladého nemám, tak já to tady poberu a hodím to do krmitka. Další věc, co ona umí, tak je taky hrozně moc užitečná a to je imprint. Když se tady podíváme, tak borec už je 94,5 vyzrálej a když se mu podívám do toho, imprint má osvojení český 95%. Jakmile dostane se tady to zrání na 100, na 99, ona mu to vždycky to od procento pohodí, prostě jak bude na 99 zhruba nad, tak mu to hodí na 100 a my nemusíme dělat takový to mazlení, jak je tady teď vidět. No. Takhle, když se s ním, jo, tak mu přibude osvojení 5% a má na 100, teď ona už teda ho bude ignorovat, když to má na 100 a už mu to víc vydat nebude. Takže ona krásně udělá osvojení o 100%. K čemu je osvojení? Osvojení zlepšuje staty zvířete, takže má o 20% víc, než by měl v základu normálně. Což je docela fajn. Díky tomu jsou vlastně mláďata potom lepší, než ty wild klasicky, co si tamnete. Proto je dobrý dělat mladý. Začíná noc, že ano? Jistě, že já nebudu samozřejmě pačkat. Protože na video by to stálo za prd a my se nechce používat gamu. Uděláme to takhle. Sorry, natáčím. Tak. Musí být den. Počkej, já to tak napíšu. Musí být den. Tak. Už jsme skončili, u ty naninky. Takže dělá ještě za vás takhle imprint. Pohoda, ne? To je úplně užitečná věc. Co tu máme dál? Dál tady, jo, kraftí se z lidských vlasů a nějakých blbostí. Jo, to je dobré, v pohodě. Dál tu máme tady tuhle věc, S plus hatchery. Když je na zemi padlý někde oplodněný vajíčko v jeho rádiusu, zase si tady můžete dát show range, tak ono to samo automaticky zbere. Musíte to krmit tímhle obyčejnému samec Fiomia. Ano, šel to někdo jiný než já? Nevěřím. No, každopádně, i on si bude moc udělat mláďata, on už má samičku, že? Nějakou dobrou.
Kromě se to tady tím báječným hnojivem, aby to fungovalo, nebo opět te generátorem, ten zase nemám, takže používám toto. Zebere to vajíčko a vlastně inkubuje ho, vidíte, 1/100 do posledního procenta. Vy ho pak jenom zeberete, hodíte tady na zem a tím vlastně, no tady na zem ne, já tady mám ten lens. Já tady mám ten S-pluskový ventilátor, díky tomu je tady pro všechny vajíčka vždycky optimální ta, co jsem řekl, generátor. Myslím, že jsem ten fukár. Tak, prostě je klimatizaci. Je to slovo. Takže ono to má dosahy semka přes ty zdi, jsem zjistil, takže to tady hodím a ono normálně vyleze mladý, vždycky v pohodě, chvilku ještě počkat. Mohli bychom si to ukázat na nějakým dealovi. Podíváme se, co tady máme nějaký se špatnýma levelama. Ať třeba tenhle. Předvedeme, jo? Normálně najedu na vajíčko a zmáčknu písmeno O, což je odhodit, hlavně ho nesněste. A když se podíváme, ono už je kurník, tak co je? Jo, tak už je vlastně synkubovaný a chybí pár posledních vteřin. 4, 3, 2, 1. Tam tarada, ujmeme se mláděte, zrušíme, já si tady jenom udělám behavior. Nastavím mu pasivní, vypnu mu putování. Nastavím mu ignoraci, změň na ignoraci skupiny na pískání, aby když písknu milem ječkem, tak se na mě neseběhl, odpískuje to samec, takže já ho vlastně ani nepotřebuju. No a teďka jediný, co stačí udělat, tak je vzít trocha masa odsaď. Tak, plesio se nám zatím krásně dole hladová. Maso nahážete vesele spokojeně sem. A ona to za vás bude krmit, dokud nebude mít těch 10%, abyste to nemuseli házet jemu do inventáře. Tak jak normálně byste museli. Tak, teď se něco pískalo, ale to je jedno. Mně se prostě nedaří na něho najít, dobrý. Takže krásně, chápete. Já si ho jenom odběhnu trošičku, pojď sem. Já ho nechci obidně tam nezavazil, pať, dobrý. Když trošku povyroste, tak on by se mi tady trošku mohl zasekat. Další věc, co tady je z S pluskových věcí, tak je tady tohle zvířátko. To za vás sbírá ropu z těch brouků, sbírá to pastu a tady ten polymer od těch šneků. Výhoda toho je, že on vlastně to stakuje ten polymer pohodlně a... Čekaj, já to tady všechno poberu. Takže se tak rychle nerozpadá a možná se u něho ani tak rychle nekazí. Počkej, u mě se kazí 29 a k němuž to nejde znova hodit, škoda. Protože není vůbec poškozen. Vypadá to, že u něho se to ani tolik nekazí. Hodíme to do ledničky, ale to možná budu skladovat teda u něho, jestli je to pravda. Tak, zbytek ropu a to. No přes noc mi tady ten na pěti šnecích, mi přes noc, a pak kousek ještě než jsem se nakoupil si a nasnídal, tak mě nazbíral zhruba, to bylo asi tak 10 hodin, tak mi nazbíral asi nějakých 10 000 pasty. Teda 3500, pardon, jsem se uvřekl. 3500 pasty, pak jsem byl trošku na krystalu, teď jsem tady měl novou, no. Jsem byl trošku sbírat krystala, železo s ankylama. Tak. To bychom si vysvětlili toho. Ten se krmí jakýmakoliv kyblema. Já používám, hodil jsem mu tam včera večer 20 a má ještě 17 dodo kyblu. Vajíček z doda je dost, takže není žádný problém. Toto bude další video, já se omlouvám, ale rozhodl jsem se tady hodně vysvětlit pro lidi, protože mi se tady hodně lidí na tady tyhle S pluskové věci ptají. A hlavně tím výborně zabijeme čas, než bude ten plesio. Co dál tu máme? Tak, když se podíváme, ty bohužel věci nemám otestovaný, ale chápu je. Jo, to ještě potřebuji vysvětlit, protože na tohle je potřeba jíl, lidské vlasy a vlna. Vlasy nejsou problém, střiháte se, vlna není problém, stačí mi to vesčku a tady toho borca, bohatě stačí jedna ovce, on to odstříhá za vás. Jíl je trošku komplikovanější. Jíl, já nevím, jak se tady dá zehnat, já nevím, jestli není třeba na nějakým Ragnaroku nebo tak, ale já mám tady tuhle šikovnou věc, to je grinder a můžete třeba střísek dělat vlákna, z dřeva dělat třísky, z kamenu dělat pazourek a tak dál. No pro mě je podstatný, já si tady vezmu pryskyřicu, udělám z 20 pryskyřice 10 tady ty kaktusový šťávy. Hodím tam kameny, z toho nadělám tady tenhle písek. A to potom zkombinuju kaktusovou šťávu na písek a mám z toho jíl. Hotovo, získal jsem tu jíl a jsem spokojený. Pryskyřice se získává v Redwoodu, je vajíčko. Těchhle moc nemám. V Redwoodu musíte tam mít pichlí, počkejte si. A to teďka nevidím, to je raketomet, to nebude ono. Musíte tam mít, tada. Musíte tam mít tady ten kohoutek na mízu, pichlej v tom velkém stromě. Já ho tam mám a mám tam tady tuhle velkou plošinku dřevěnou. 600 pasty, není problém, že?
Visti železa, máte krásnou plošinku a tam to krásně máte, já tam vždycky přistanu s tým, s pterem, vyberu z toho, je tam 5 slotů, takže stovečku si vždycky donesu. Stovečka by mi si měla akorát stačit zhruba na ten jíl, který je potřeba na toho broučka. Králička. Tak. Ještě jsou tam dvě věci a to hnedka za momentík vysvětlím a stejně uklidíme na vajíčka. Pěkný, co? Jak mám vajíček? Hlavně ty stegovali, jo. Podívejte se, tak stego i normální stego. Jsou psychopati. Budu dělat ty do Edikuse. Měl jsem docela dost rexích vajec, 36, jo, už jsem měl. 24 zbylo, když jsem teď 12 nadělal kyblu, ale už musíme za plesiem za chviličku. Krásně utekl nám čas u tady toho povídání. Tak, jsou to poslední dvě věci. Farmář a gardener. Já ještě nemám, musím zehnat kožešinu, já nevím, jestli mám dost. Nafarmíme kožešinu a pak si je vycraftím, ale předpokládám, že tady ten gardener musí mít v sobě degenerátor nebo pivo. Pivo děláte v tom soudku, tady v tomhle. A když má v sobě pivo, tak za vás sbírá věci z toho, z těch kropů. Rozumíte, mrkev a tak, všechno za vás zesbírá. Předpokládám, že u něj se to asi pomalej kazí určitě. Takže to bude určitě dobrý a tohle je dobrá věc, protože tenhle doplňuje fertilizér do těch crop plotů zase. Což je taky fajn, protože to umí sbírat i z dung beetlu a nebo dokonce z těch kompost binů, což je úplně paráda, protože to dělá všechno automaticky a musíte mít v něm ten calien. Calien, pokud se nepletu, je nějaký jídlo a dělá se tady, moment. Calien, calien. Je to to určitě. Ne, to je kaktus. Ty co, já to tady mám totiž v tom. Dívá rozsvícení, dávidlo, lazar, curry, guláš, chili. Tady, polevka kalien, takže toto stačí do něho, tímhle v pohodě můžete krmit. Já si myslím, že vycraftit toho 20 není problém, stačí mít pár bobolí, stimulantů, pohodička, citrony. Takže to by docela bylo všechno. Počkej, sedlo jsem si nevzal. Kurník, malo mi teď zůstalo. Tak, a jdeme se podívat, jak je na tom náš plesiosaurus. Jsem tak úplně napjatý, kurňa, co ví? Já vím, je to dlouhý video, ale stojí to za to, budeme mít plesiosaura. Tak, valíme do vody. Počkej, já si tady obliknu. Já to nebudu riskovat, já si obliknu už ten novej. A jedem. A valíme pod vodu. Tak, výborně, já si tady jenom doplavu k těmhle kamení. A jdeme dolů. Podržíme C-čko, ono by to možná mělo klesat rychlejc. Mimochodem docela mě fakt překvapuje, jak je ten Sarko obratný. Jsem zvědavý oproti tomu plesiovi, protože ten má přece jenom víc života. Jak to bez plesiem tady. A pak bych rád tady získal časem mososaura a rád bych získal toho divného červa, jak se na něho lepívají ty manty. To mě fakt... jestli se nepletu, jestli mluvili o něm, tak by to mělo být fakt brutálně silný zvíře. Takže na to jsem docela zvědavý. Tak jo. Vypadá to, že tady nic není, to jsem strašně rád, že z téhle strany na mě nic nedoplave. A já bych se rád trefil sem. Rád bych vzal tohle. Bezvědomí ještě je v pohodě a dáme mu to. Tak kolik mu přidá? 8,31, no to by mělo valit. Tak jeď, kamaráde. Kolik dostane bonus? 34, to není tak zelý, to nebude úplně špatný plesio. Pak zkusíme zehnat 150, asi musím zjistit, čím to líp uspávat. Rexích vajíček je dost, na kvecali už je plýtvat stejně, nepotřebuju. Tak, měl by ještě jedno sníst, ne? Nebo dvě? Poslední. Kurňa, to vyšlo, akorát jsme došli teda. Kolik on musí vyhladovět? 500 na 400, no tak my jsme přišli úplně přesně akorát. Já jsem trošku nervózní, když takhle to, takže já to tady obepluju zatím. No kurňa, já jsem šťastný, mimochodem... A je to tady, dámy a pánové. Dámy a pánové, náš vlastní plesio, jo. No tak to je boží. To je boží. Bože, zena, to je obluda. A na něho se dá stavět. Tak jo, no. On tam je úplně takový, počkej, dívejte se na to, jak tam leží, to je hrubý. Tak jo, já ho nastavím na pasiv, kdyby se tady po cestě něco seml... Kašlu na toho nejsabiják, podívám se na staty. 6000 života. Jsem zvědavý na ten útok, hned si ho půjdeme otestovat. Nebo v dalším videu, ha! Já se ještě zkusím bezpečně dostat domů.
Teď s dovolením otevřu bránu a na něho pískne prostě, ať mě followuje a jedem. Uvidíme, jestli on to Ježiš, to je raketa. On je asi rychlejší možná než já, není kurník. No, taky žije, bych řekl, tyjo. Dívejte se na to, ten valí. Hej, ty je mazec. To je mazec, my jsme to dokázali, tak tomu ani já tomu nevěřím skoro. Fakt jsem z toho nadšenej. Kdybyste viděli úplně jak moc, tak mi ani nevěříte. Tak, otevřeme tuhle bránu. Zkusíme vplavat dovnitř. Haha, ono to fakt šlo. Ne, já vím, že jo. Tak, já si zalezu na břeh do bezpečí. A já jdu hnedka rovnou točit s tím plesiem teda. Takže, hele, vajíčko. Takže pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky, čauté. Jsem nechtěl. Ještě zeberu to vajíčko a pak to odkliknu. Mějte se hezky.